Kašna na velkém náměstí. Téměř každé kroměřížské náměstí má svou kašnu. Tuto barokní kamennou kašnu nechal postavit Karel Lichtenstein z Kastelfornu jako součást vodovodního systému. Z nádrže na půdorysu 4 listů vybíhá sokol, z něhož vyrůstá čtveřice delfínů. Delfíni nesou na svých ocasních ploutích horní vanu a zároveň slouží jako krliči vody. Vzhled sousoší se 4 delfíny je inspirován známou Tritonovou fontánou v Římě. V horní části vidíme puto, sedí si na hřbetě delfína. Puto též amoret je nahé dítě podobné antílku, ale obvykle bez křídel. Je oblíbený dekorativní prvek a vznikl jako obdoba antických amorů a středověkých antílků. Symboluje dítě nosící roh hojnosti.